Letošní v pořadí třetí Navigámus byl přesunut na Sečskou přehradu, dávné působiště a tábořiště vodních skautů Pražské pětky, vedených kapitánem Braďkou. Jeho námětem a libretem je Pirátská republika Tortuga a 300 let od jejího zániku. Je čtvrtek 1. června 2000. Co znamená slovo Navigámus? Je to latinsky plujeme, my plujeme. My pluli dál a dál je neoficiální hymna českých vodních skautů a poprvé jsme to tak nazvali, abychom dokázali, že vodní skauti plují i po trojím zrušení a po trojím vzniku Junáka. Pravidelně se zde sejde kolem tisíce lidí, které musíme nějakým způsobem ubytovat, nakrmit, dopravit, připravit jim program. Takže jsme vytvořili internetové stránky, kde jsme už půl roku popisovali historii Tortugy, popisovali jsme, co a jak, a vydávali jsme pokyny pro všechny zúčastněné oddíly. My máme řadu takových setkání kapitánů a kapitánek, prakticky dvakrát do roka, ale neexistuje, aby jsme se sešli i děti, všechny teda, jak vlčata, tak světlušky, nebo teda žabičky, a tak i skauti, roveři, skautky. Čili je to takové obrovské setkání těch vodních skautů, což je perfektní. Čtvrtek byl den příjezdu. Bezmála tisíc vodních skautů se po necelých třech letech těšení dočkalo a utábořilo se na březích Sečské přehrady. V prostoru několika tábořišť, pečlivě připravených skupinou PT páků. Pro ty začal Navigámus o den dříve. Celý autokemp museli přetvořit k obrazu sjednocujícího ústředního motivu setkání. Letos máme 300. výročí Republiky Tortuga. Republika Tortuga byl pirátský ostrov nedaleko Haiti a tam piráti fungovali jako republika, měli své volené orgány, admirály, měli své pojištění a vždycky se tam sjížděli, když šli přepadat nepřátelské vojsko, což tehdy byli pro Holanďany, Francouzi a Nizozemce byli Španělé. Při příjezdu se každá skupina přihlásila v budově recepce, kde jí bylo přiděleno místo k táboření. O plynulý provoz a bezpečnost se starala skautská ochranná služba. Byla to jedna z prvních akcí takového charakteru, kde se účastníci setkali na vlastní kůži s činností této speciální skautské jednotky. Řídící centrum akce a rádio Navigámus našlo útočiště v prostoru základny pardubických vodních skautů. Ta byla připravována i pro cílové zabezpečení v případě nepřízně počasí. Dále sloužila jako základna jacht servisu, který prostřednictvím svých mořských včel prováděl kompletaci oplachtění skautských pramic P550. Mořské včely se na tuto akci slétly z různých světových kontinentů. Bez ohledu na čas a program veškeré své úsilí věnovali na splnění úkolů. Odměnou jim byly rozářené oči malých námořníků, kteří se díky nim mohli aktivně účastnit plachetních závodů. Pro mě Navigámus je to hejno lodí a hejno těch dorostenců, těch, kteří přicházejí, aby se seznámili s tou vodou, a my se jim snažíme, ta stará generace trošičku prošlapat tu cestu, a dneska už víme, že oni jsou soběstační a že se prokoušou se vším a že i ten náš jacht servis jim budeme moc předat. Vždycky svolávám starou gardu, aby nastoupila. Hlídáme tento prostor, aby se nestalo něco mimořádného, nějaký problém, když aby všechno proběhlo hladce a v pořádku. Navigámus, to se mi vybaví ohromné setkání skautů, pohoda, dobrý počasí, spousta lodí, spousta vlčat, spousta skautů. Spousta kapitánů, kapitánek a jejich posádek, s kterými se všichni velice dobře známe. Bžunda, která se dělá jednou za tři roky a která dává dohromady vodácký oddíly celorepublikově. V podvečer proběhlo setkání štábu s kapitány a kapitánkami oddílů, na kterém byl upřesněn průběh akce. Nedočkavci už brázdili hladinu Sečské přehrady, jiní se vydali na průzkum okolí, romantická zákoutí krajiny lákala k výletům, stejně jako ostrůvek uprostřed přehrady. Kapitán na palubu!
Bratře hlavní kapitáne, účastníci srazu Navigámus 2000 v počtu 898 nastoupení k slavnostnímu zahájení. Ahoj! Pokračuju. Vlajková četa, pachodem v chod! Každý den setkání začínal nástupem účastníků a vztyčením státní vlajky. Tradičním doplňkem nástupové plochy na těchto velkých setkáních je vlajkový stožár. Na něm jsou vyvěšeny vlajky účastnických států, hostů a vlajkového kodexu. Vztyčení státní vlajky doprovázela dělová salva. Výstavba stožáru je dlouholetou doménou libereckých vodních skautů. Naplno se rozběhlo tílové zabezpečení, které se staralo o plné žaludky účastníků. Při výdeji stravy byl využit osvědčený model z minulých let, který umožňoval zvládnout tak náročný program. Snídaně byla vydávána v přepravkách jednotlivým výpravám. Oběd a večeři odebírali účastníci dle harmonogramu v určených prostorech pro výdej a konzumaci stravy. Hromada práce, ale takový krásný práce pro ty děti. Spokojený obličejíčky, když se můžou pořádně nadlábnout. A protože většinou, jak na prvním, na druhém, všude jsem se motal okolo kuchyně, že těm dětem chutná a že je to i na některých vidět. Tento den byl plně ve znamení soutěží a her. Rozběhla se hra o poklad kapitána Kida pro vlčata a světlušky. Skautské posádky nastoupily k závodu Skautské pádla, Skapa. Jednotlivé disciplíny tohoto závodu, který je též nazýván Braťkovým memoriálem, probíhaly na hladině a březích vodních nádrží. Shakespeareových sonetů. Zanech tam a smutek rodný hlíny, tý zraky červené barví. Vážný kamenný půdka, pouhám prostřenej stůl, dálka ruku ti podá. Chleba a sůl. Zvláštní znamení touha v nohách tisíce mil. Obzor, kdo v očích nemá, nic nepochopil. Skapa, to je vlastně závod, který by měl prokázat vodáckou zdatnost. A skládá se ze dvou částí. Je to jednak Braťkův memoriál, kde posádky jedou na pramicích, kanoích v určitém úseku, zhruba to je tak 1 až do 2 kilometrů. Je to rychlostní závod, kde se startuje posádky a měří se jejich čistý čas, který na trati docílej. Druhý pak k tomu připadající závod je takzvaný Ranův memoriál, který na pramicích projíždějí i na kanoích a mají za úkol 10 disciplín. Těch 10 disciplín to je jízda bez kormidelníka, jízda vzad, hod do vyznačeného kruhu, signalizace, vázání uzlů, projíždění zavěšeného kruhu, který je 60 cm nad vodou, za jízdy dotknout se třeba zvonu, který tam je zavěšený nad řekou. Tenhle závod ovšem se nejede jenom při Navigamu, ale jezdíme ho každý rok, kromě teda v období Navigamu. A zatím ty první 2 ročníky jsme organizovali u nás v Pardubicích.
Čili tohle je v podstatě čtvrtý ročník, protože první byl na Navigamu před 3 lety. Uskutečnily se první rozjížďky oplachtěných pramic. Část oddílů se vydala na objevitelské cesty po březích Sečské přehrady a malebným údolím řeky Chrudimky. U některých oddílů probíhaly horečnaté přípravy masek a výbavy plavidel pro sobotní noc v Karibiku. Já si myslím, že tady se povede skoro všechno, protože i ten neúspěch je podložen tím nejdůležitějším, a to je setkání. Tady se setká skoro 1000 skautů z celé republiky, poznávají se mezi sebou. Ale v každém případě si myslím, že bude hezká noc v Karibiku a že bude hezké vylodění v Kartachéně, což bude přehlídka lodí. Bude to malebné a bude to samozřejmě v krojích pirátů, korzárů a bukanýrů. O zdraví účastníků pečovala skupina MEŠ zabezpečovaná 13. přístavem vodních skautů Opařany. Polní nemocnice byla rozvinuta v prostoru tábořišť a díky ukázněnosti tábořících byla využívána jen pro drobná ošetření. V areálu tábořiště byly mimo jiné umístěny skautské prodejny a stánky nabízející suvenýry, ale i vybavení pro vodní sporty a turistiku. Maskotem tohoto Navigamu byla stojící želva s pádlem, námořnickou čepicí a lilií na hrudi. Pokouším se prodat všechno, co se týká Navigamu, ať už jsou to trička, hrníčky s potiskem, s maskotem. Atmosféra je opravdu skvělá, počasí přeje, plavidla jsem viděla, aspoň tady to jedno z těch lahví. Já myslím, že pohoda, vydržet. Mám je všechny moc rád, proto jsem asi chlácholitelem a hrozně se těším na další Navigamus. No, to mě se to líbí úplně všechno, ale nejvíce se těším na tu noc v Karibiku. Sobota, tento den byl vyvrcholením Navigamu vzhledem k finálovým rozjížďkám jachtařských soutěží, závěrečné části boje nejmladších posádek o poklad kapitána Kida. V neposlední řadě i průběhem benátské noci na setmělé vodní hladině. Vítr byl příznivý a stálý a vál dle potřeb programového zpravodaje. Autobus plzeňského přístavu Omaha zabezpečoval kivadlovou dopravu zájemců na prohlídku zámku Velké Losiny. Účast na skare skautské regatě oplachtěných pramic byla stejně jako na celém programu nabitá. Sestává se ze dvou částí. Jednak vlastní skáre, což je klasický jachetní trojúhelník, což je pro nezasvěcené někdy jako dost zmatečná a mírně i nudná podívaná, ale ti, kteří vidí, o co jde, se jako většinou docela baví. Druhá část je závod o modrou stuhu hlavního kapitanátu a to je už něco mnohem lepšího, protože jedou všichni najednou dlouhou jízdu a kdo první přijede, ten vyhraje a všichni vědí, kdo první přijede. Letos jsme měli docela štěstí na vítr. Vítr nám foukal docela pěkně na trojúhelník. Na tu modrou stůl to bylo jenom o maličko horší, ale přesto byly oba závody docela dramatické a vyvíjely se zajímavě do posledního okamžiku. V cíli bylo klasifikováno 23 lodí, z toho 15 oplachtěných pramic. Další lodě byly nejrůznějších tříd. Zúčastnil se jak Roermond II, ostravský Lilian Vliet, objevil se i jeden letitý mlok, 3 kadety, olympijská Jola, létající Holanďan a netřídový trimaran vyrobený z kánoje. Boj o modrou stuhu byl napínavý od startu až do cíle. Od startu se ve vedení střídal pardubický Moby Dick s budějovickou Mary Ann. Na prvním místě skončila posádka z českých Budějovic, druhé Pardubice a třetí projela cílem oplachtěná pramice 550 z plzeňského 9. přístavu. Příští rok odevzdat. Já jako bych jim popřál za první, aby jim vydrželo počasí a za druhý, aby jim vydrželi kontakty, které navázali, aby se naučili vyměňovat svoje základny, pučovat si lodě, být k sobě kamarádský, prostě aby byli správnýma skautama a hlavně vodníma skauta. No tak, ve všech závodech jsme byli, ať posádky dívčí nebo chlapecké. A já jsem se konkrétně zúčastnila o poklad kapitána Kida a rychlostních závodů. Tak nejvíce mi tady líbily nástupy, tady to, ten kemp a dobrý byly večeře a jídlo tady bylo dobré. No, aby jim vydrželo nejenom ta vášeň do vodních sportů, ale tady na tomhle Navigamu taky počasí.
Večerní nástup se odlišoval od ostatních pirátskými kostýmy, které podbarvovaly náladu připravované noci v Karibiku. V hrozivých pohledech pirátů, bukanýrů, námořníků a sličných markitánek, které se poprvé v historii objevily na pirátských lodích, se zračilo napětí a očekávání věcí příštích. Nadešel čas, abychom následovali příkladu statečného Fletchera Christiana z lodi Bounty. Dále, abychom potlačili různé prodejné guvernéry državtu i cizozemský. Následovalo vyplutí a na světelný signál lodě začaly vytvářet světelné obrazce. Každé plavidlo mělo být vybaveno mimo jiné rádiem s naladěnou frekvencí, pomocí kterého bylo řízeno dění na vodní ploše. Celý program na vodě byl ukončen závěrečným ohňostrojem. Tak já jsem sem přijela pro spoustu krásných zážitků, pro spoustu krásných pocitů a pro ten nádherný duch, který tady panuje, takové pohody a takového nějakého bratrství. A vybaví se mi setkání všech pirátů, kteří sem přijeli. Spousta krásných lidí, které mám rád, a spousta vody a lodí. Vlastně celý tento den byl věnován ukončení akce. Závěrečný nástup byl vyhodnocením celé akce. Zdravice holandských, rakouských a polských vodních skautů předznamenaly netrpělivě očekávané vyhodnocení jednotlivých soutěží. Opařanské skautky obhájily své prvenství z roku 1997 v celorepublikové mistrovství vodních skautů. Scénáře následovalo vylodění eskadry a dobytí pirátského ostrova Tortugy. Útok probíhal v několika vlnách se značnými ztrátami potopené lodní tonáže. Obráncům se zpočátku dařilo odrážet útok vyloďovacích plavidel, ale chrabrost útočníků přinutila piráty k vyklizení pevnosti a vyvěšení bílé vlajky. Suchý nezůstal nikdo. Přišli jsme loupit, vraždit, zabíjet. A na závěr byly uděleny čestné odznaky za nepřetržité desetileté vedení výchovních jednotek vodních skautů. Úplným závěrem nástupu bylo spuštění kapitánského můstku i s vezírem na palubě do chladných vod Sečské přehrady. Poslední likvidační porada štábu, balení věcí, předávání tábořišť a poslední ahoj bylo jen tečkou za touto akcí. Ahoj za 3 roky. Navigamos 2000 podle mě v tuto chvíli je 1000 spokojených dětí, 2000 rozzářených očí. Je to citové, ale je to tak. Přeju každému z těch, kteří tady byli, aby šířili to kamarádství, tu radost, především radost mezi další. Přeju, aby se všichni začali už teď těšit na Navigamos 2003. A strhla se mela nevídaná. Piráti, bukaníři, dělmistři i kvartýrmajstři jeli se přepadat vše, co plulo po hladině. Všechny lodě, kocápky, pa i škunery blížící se k nepřátelům vysílali tisíce střel, kladeb a nadávek. Ti nejstrašnější kouleli očima, skřípali zubama a pilovali si nehty na ostro. Bylo to strašné. Muži sebou cloumali, kopali se navzájem do zadků, políčkovali se a nezřídka se tak rozvášnili, že se pokoušeli navzájem pokousat. Nakonec nezůstal ušetřen nikdo. Jenom je mu divný, proč byl tak brzo vzhůru. Jo, tak brzo vzhůru, to ten prapodivnej smích. Pak slyšel nějaký hlasy, asi měl oční můru. A to do něj křičela, že chlast takhle je hřích. Mávne sice rukou přes
se trochu bojí, přesto se trochu bojí, že ta můra pravdu měla. Duše se mu svírá, když u okna teď stojí, už tam dlouho nebyl, musí zajít do kostela. Whisky šplouchá sudem, už jen těžko lepší budem, je pozdě se teď snažit, stejně nás pekle budou smažit. Roztočit všechny prachy a hlavně žádný strachy, až prstem začnou kývat, tak se s tou budem zpívat.